Ahoj, takže začínám tady sérii ATM 8 na přání vlastně jednoho sledujícího fanouška. Jsem docela rád, že to může být v češtině, občas natáčím teda v angličtině a je to komplikovanější. Takže, kde jsme se to nalezli? Takhle. Se půjdeme tamhle tím směrem. Upravím ještě některé věci. Video. Quality fancy fancy. Fof. Já bych potřeboval tohle. Tak. A jdem se hnedka podívat. Jsem si dal počáteční truhlu. OK, ještě options, music, music 0, style. Ať to není úplně přehlušený. Vydáme se. Viděl bych to někam tímhle směrem. A na co se soustředit na začátku? No, to je na asi jednoduchý na sběr nějakých surovin. A na něco, kde přečkat noc, protože to trošku složitější, tady ty začátky bych řekl, oproti klasickému Minecraftu nebo nějakým. Nějakým modovaným věcem. Jsou tady noční potvory. A jsou tady velký jeskyní systémy. Proč to seká? Jestli to všechno pořádně načte. Chvilku počkáme. Tak. Tady máme před sebou nějakou vesnici, ale video, video. Max shadow distance 10 10 render 6 apply. Doufám, že tady nenatáčím a nebude mi fungovat zvuk, bych to musel přetáčet celý znova. Tohle vidím poprvé. A vůbec nemám představu, co to je. Vypadá to jak nějaký zámek z Twilight Forest. Ale myslím si, že to nic takového nebude. Je to fakt velký. Takže. No, takhle. Řekl bych, že mi
bych mohl trošku zesílit zvuky, protože ani já nic neslyším. Options, music. Music ne, vedr ne. Box. A master dáme víc, teda znám to na 20. Musíme se kolem toho protáhnout. Když tak se někde zakopem. Uran. Nitra. Myslím, že potřebujeme nejvíc uhlí. Když tam spawnujou nějaký potvory. OK. Tak jo. To je rychlý. Pojď si, dostaneš. A jdu pryč. Jelikož nemám žádný vybavení, tak se radši vzdálím a podívám se tam někdy později. Dám si sem waypoint. Tak. Velký zámek. Potřeboval bych nějaký místo, kde budu moct začít fungovat, takže nejradši nějaká planina se stromama. A blízko vesnice, takže se tady chvíli budeme potulovat. No tak. Mám rád docela tady to včelaření, ale bude to chvíli trvat, než se k tomu dopracujeme. Takový příjemný zdroj surovin. Ale ze začátku určitě bude muset kopat, no. Musím na nic dělat. Tak. Tady to není úplně špatný, tady písek. Stromy. Něco zeleného. Těžíme nějaký dřevo. No a myslím si, že slunce tamhle. A máme tady písečná včela. Co bude hodit?
stavem. Tohle úplně jíst nechci. Včela. Ty, kolik to má životu. Jsou vesnice. Tady jsou planiny, což je super. Tak rychle nějaký dřevo ještě. Nemáme ani jednu torčku. Jsou super. Tak. Co to je tohleto černý prase? Tak jo. Já se tady zabydlím. Jediný, co teda asi budu používat, což co mě fakt nebaví, tak to je ten déšť, který si myslím, že tu hru celou zpomaluje. A myslím si, že ho budu takhle vypínat. Tak, aby bylo něco vidět. Taky torče. A koupil jsem postel. Super. Extra se asi nestihlo spavnout. Tak. Tamhle jeden blbeček bílej. Op. Než půjdu těžit, tak určitě upozorním, protože si myslím, že to spoustu lidí nebude zajímat, jak tady mlátím krumpáčem do země půl hodiny. Takže to pak ve videu můžete zkusit přeskočit. Já to zkusím celý natáčet bez toho, aniž bych to musel nějak stříhat, upravovat. A pokud to zkouknete celý, tak super. Pokud ne, tak si přeskočte pak na nějakou další část a bude to třeba pro vás zajímavější. Tak, my se mrkneme, co tady máme za questy. Questbook. Super. Tady si to připíchnem. Merem. Getting started. Ale dostaneme jídlo, torče, dřevo jsme získali. Tohle jsme udělali
a budeme postupovat do Stone Age. Tak, věcí máme hromadu, vyrobíme truhlu, druhou. Tak. Všechno to tam přesunem. Tohle nepotřebujem, tohle nepotřebujem. Tady si dáme truhlu. Vezmeme si jídlo. Máme torče, vezmeme si nějaký dřevo. Nasadíme brnění. A. Tohle. No, zkusíme. Zkusíme tady vykopnout nějaký kámen. Abychom se dostali trošku níž. Sekera. OK. Tak jo, jdeme dolů. Najíme. A tady to buď můžete přeskočit. Super. A nebo pokračovat dál. Zvyky tady na ty tlačítka. Musím si to tady připravit pořádně. Mohl jsem jít rovnou dolů, ale pak by se mi hůř dostávalo nahoru, takže je takovej je můj zvyk, no. Funguje tady Ultimine, nevím, jestli to znáte, to znamená, když zmáčknete určitý tlačítko, tak se všechny bloky té dané suroviny nebo toho daného bloku vytěžejí najednou. Takže teď tady třeba, nevím, kolik je z toho jednoho, jestli čtyři, tak čtyři bloky, pět, šest, možná víc. Takže já to mám daný někde nad tabulátorem. A když to jenom přidržím, tak se automaticky všechno vytěží, to co potřebuju. Takže nemusím obcházet celý důl. Celou štolu. A vykopávat postupně jeden za druhým. Tak to se nepovedlo. Hop, hop. Nevím, jak tady jsou keyflares. Tři, no ještě jsme asi málo hluboko. Minimapa to zobrazuje, ale takhle. Pokračujeme dál. Třeba najdeme nějaký spawner nebo
něco zajímavého. A máme železo, super. To je zrovna jedna z těch zajímavějších věcí, 6 kousků. Inferium si vždycky hodí. To je právě na agriculture, na pěstování surovin, železa, to je prostě všechno, když se tady podíváme. Agri, ne. Inferium. Jo, tak on to je mystical. Mystical. Iron Seeds, Vibranium a další, další, takže Zink. Trošku nám to rozbilo krumpáč. Máme dřevo. Máme. Jdeme dolů, jsme vrstva 32, vidíte to dole pod minimapou, 31, 30. Tak co tohle, už se to nějak... Žádných štoly tady nějak extra nejsou. Jako první bych doporučil nějaký mechanism. To znamená nějakou energii, něco na úpravu surovin a pulverizer. Ten je... vlastně nevím, jestli... je tady... to je na zdvojení surovin, který máte. To znamená, když tam hodíte jeden iron, tak vám z toho vypadnou dva iron dusty. A pak máte z pár surovin dvojnásobek, no. Což se samozřejmě hodí, obzvlášť na začátku, kdy pak člověk bojuje s každým kusem železa nebo s každým redstonem. Bouřka super, ale je dost hlasitá. Grimzite. Nevím, co je to dobrý, když zmáčknete Stone Essence, když mačknete účko, tak vám to hodí jaký recepty. Takže vlastně je to úplně na prd, to designový kámen. Není potřeba to těžit. Deep Slate. Deep Slate. Účko, používá se na upgradey. Nebo můžete mít nějaký... ten je docela,
Ten je docela zajímavý. Tak, něco natěžíme, ať máme nějaký tady ten. Aha. Já už jsem selek. Deep Slate. Silver Deep Slate je dokonce. Čekat, pokračujeme správnou cestou. Se podívat ještě níž. Třeba za chvíli spadneme do nějaký mega jeskyně. Ječko nic neukazuje. Ale Deep Slate Diamond. Iron, iron. Tak, máme tady první diamanty. Vodu někde. Tady mělo žít, ale... Nikl. Buď je to pode mnou, nebo za mnou, nevím. Tak. Já potřebuju železný krumpáč, abych se dostal k těm diamantům. Skáču si nahoru, takže kdo na to kouká, může zase kousek přeskočit. Potřebuji určitě tohle. Silver. To nějak přežijem bez silveru chvíli. A něco zkusím, když dáme home. Home not found, ok. Tady se nám nepoved schod. Takže děláme okliku. Nebudu to celý překopávat. Vyspíme. Options, music, dáme si trošku hudby, si tady bude hrát. OK. Jaký příšery, jo.
úplně nechtěl. Set home. Home set, OK. Tak se budeme aspoň moc trošku rychleji dostávat domů. Co potřebujeme? Potřebujeme kámen. Potřebujeme pec. Potřebujeme vyndat to železo a potřebujeme ho vypálit. Vezmeme si tohle, vezmeme si tohle, vezmeme si půlku z toho, uděláme z toho mini kouly, ať zbytečně neplejtváme. A budeme potřebovat torče. Je ten pavouk. Jako další věc se nám bude hodit. Vezmeme si tady dřevo. Styky. Tohle. A když jsme blízko vody, tak si můžeme něco vypěstovat. Co znáte, dosah vody je klasicky 4 políčka, takže tady všude to je schopný se zalejt. Tak. Máme tady nějaký hemp seed. By to nějaký brambory. Ten skeleton nechce se mu za náma, nechce. Co je tohle? Light snack. Reed nest, jo. Tady včelu do toho to vidím poprvý. Ale je to super. Máme 6 ironů a tím pádem si můžeme udělat iron pickaxe. Plnějí se nám tady questy, jak zbysílí. Tady vpravo nahoře můžete kliknout a získat vlastně veškeré ty věci, které z toho padají. A já si tady dám truhlu sem. No a skočím vytěžit ještě rychle ty diamanty. A tím asi zakončíme první díl. Ježiš, to bych chtěl vymlátit celý, co tady dá běhat, ale... Těžko říct, tady budeme zůstávat na této pozici, takže... A z toho tady nechci dělat úplně... super luxusní důlní šachtu. Tak, hurá. A máme tady a nahoře vidět mining 5 blocks, takže 5 bloků diamantů. A my máme 5 kousků, pěkně. Super. Tak to koukneme ještě kousek níž. Tady to je urán. 3 bloky. A tady je 33 bloků zinku.
Skvělý, toho teda můžeme mít nekonečno. Já tady doskáču na úroveň klasickou 12. To je moje oblíbená těžící úroveň. Jak právě na diamanty, tak i na ostatní suroviny. Hodil by se nám nějaký redstone. Uvidíme, jestli něco najdeme. Dost mě překvapil ten zámek na začátku. Já nevím, jestli to není nějaká přidaná věc, protože dneska je tady půlka března, na konci února byl nějaký update. Tak je možný, že tam něco přidávali. Bublající láva. Asi nějaký jeskyně. To je trošku nepříjemný. Stavím tady tím taky. Nemám totiž žádný meč. Žádnou pořádnou zbroj. A tady tak jako na lehko, nechci tady úplně hnedka chcípnout. 10 bloků diamond, aha, tak to ne. Tak se vám tady olovo. Trošku tady osvítíme. Co nám tady pod nohama nikdo nespavne. Taková malinká jeskyňka, no. Tin, oh, tin. Ten se hodí. Kutinu, jo. Krásný. Osmium. Ještě lepší. To přesně potřebujeme tady ty suroviny. Paráda. Tak jo, můžeme se vrátit zase tady do naší těžící jeskyně. A teďka, když dáme home, tak se objevíme přesně tam, kde jsme potřebovali. Dobrý, máme tady nějakou měď, osmium, tin, diamanty, železo, skvělý. Tak, tady vypálíme a mrkneme, jestli nemáme ještě nějaký questy na dokončení. Myslím, že tohle vemem. Uran, ještě bychom tam mohli strčit. Nenosíme sebou. Super, roste to. Včely lítaj. A ta lokalita nebude tak špatná. Dobrý, tak. Tady máme za hotový questy. Osmi, super. Getting started. Potřebujeme sklo. Potřebujeme písek a potřebujeme dřevo. Mystical Agriculture je tady. A to budeme potřebovat seed. OK, to je v pohodě, to je splnitelný. Productive Bees. Big Book of Bees. To je někde seženem. A pak je tady právě Wind Generator. Power, další věci. Tak jo, to budeme pokračovat dál.